Ok, dámy a pánové, já jsem tam u prvního videa z Robloxu a jak si můžete všimnout, tak jsem v nový minihře od vývojářů Big Games, který pracovali i na Pet Simulatoru X, Pet Simulatoru 99 a tak dále. A zapl jsem to úplně poprvé v životě, takže uvidíme. Mám od toho nějaké očekávání, ale vůbec nevím, jako, co by tady mohlo být. Jako první tlačítko, že to tady píše RAW, takže se OK, klikáme a je to RNG hra, takže se tady jdeme dál po něco vzácného videí. Jeden ze 100, kámo, OK, to je velmi krásný, to je krásný. 1 z 50, 1 z 20, OK. Pozor, OK, teď se nám tady otevřelo nějaký menu. Upgrade, coins, OK. Jo, a teď se nám otevřely nějaký coiny. A dobře, takže teď budu asi nějak vydělávat, ale vůbec nevím. OK, tím asi, že otvírám vajíčka, tak vydělávám. OK. To je dobrý vědět. Jo, 1 za 3, jak to je fakt paráda. A pak jsou tady nějaký další, jo, Fasters Hatch 25 coin, OK. No tak já se k vám ozvu, až to budu mít. Každopádně potom, co tohle otevřeme, tak to budeme mít, takže dám si Fasters Hatch a jo. No, jo, je to mnohem rychlejší, to je krásný. No, kolik stojí další upgrade? 50, OK, no, tak já se k vám ozvu, až to bude 5, OK. Krát 1. OK, dám panu. Teď se mi právě otevřel nějaký questy, aha. Otevři 15 petů a otevři jednoho peta jako 1 z 25, OK. Páně, ale my máme už 50 z těch věcí. Jo, OK, takže jo, a teď buď InstaHatch, anebo Inventory si můžeme otevřít. Asi už je do toho InstaHatch, jo. Čím je aktuálně bude ten inventář, upřímně. To, jako teď jsem trošičku jeden ze 135, kamarádi, nice, mě takový děšek. Kámo, ježička padl, epický pet, kámo, let's go. Tady ho ale vidíte, Fluffy Cat 1675, kámo, dostali jsme se něj ranec, takže se otevřeme jak inventář, InstaHatch. Jo a teďka, takže tady to bude nějaká cesta jakoby upgradeu, OK. Takže teď buď autoroll, že nebudu muset furt takhle klikat jak blázen a no tady, že nám budou moc padat asi zlatý. Jo, a pak tady trading, leveling. Můžeme koupit ten leveling, to upřímně. Nevím, co to je úplně, jako, ale jo, tady máme už teda ten inventář, OK. Jo, a máme tady, jo, levely tady máme, jo, a teď jsem splnil ty dva questy, takže OK, jo, mám tady hodně podobných questů. A já bych velice rád ocenil ten AutoHatch, takže se asi našetřím 600 coin, já se k vám pozvu, až to budu mít. Kámo, 1 z 6000, cože? Kámo, co? Co? Můj bože, kámo, 1 z 6000. Ale já chci už rozhodně autoroll. Asi štěstí si můžu koupit. 20 zlatý. Tady Breakables, to teda nevím co dělá, ale můžeme si to koupit, máme na to. A máme tady, aha. Je takhle, jo, a teď autoroll. Jasně. OK, a takhle se hodně vypadne, kámo. Já bych chtěl ten fast autoroll, upřímně. Tady máme další kategorii, OK, tak to je hodně zajímavý, tak jako zatím se mě to hodně líbí. Je tady vidět, že to dělali s tím vývojáři, jo, Pet Simulatoru, jo. Jsou tady nějaké ty základní znaky, kdyby. Takže, OK, takže tady máme další breakables, takže large coins, to zatím se mi to hodně líbí, jakože fakt dost.
A pozor, máme aspoň questy, takže už budu dostávat ještě víc peněz. To je nádherné, se nastoupí. 1 z 900, kam? Let's go. Tady Heights Road, to znamená, že budu moc, to bude asi skrytý nějak, že se to bude otvírat někde tady dole a budu moc zároveň i třeba rozbít ty breakouts, protože to by se mi hodně hodilo. Hele, špatně, jak se dá tohle. Roll items. A můžu si to ještě tohle, ok. To jsou možná jako další vajíčka, nevím. Jo, pak jsou tady ty lucky pets, jakože máme už větší štěstí. No, co je tady v shopu, ok, better luck, ultra luck, hyperfast roll, no. A uvidíme, jestli něco můžu kupovat, každopádně. A když, jo, a můžeme rozbíjet, let's go, tak to je krásné. A leveling, ok, more XP, jako nevím, čím to úplně je, ale můžeme to koupit, jo. A můžeme koupit tohle, třeba boosty a jo, tady můžeme to otevřít. Hoverboard, ok, kámo, tak, dobrý, tak už jim na co farmíme. Kde, já, ale ok, tady jsou 17 hoverboardů. Fast hoverboard. Další questy, takže víc vydělávání. Krása, 9 už máme. Co my máme teďka aktuálně? Nepotřebuji hráška, tak. Tady můžeme, a asi bych se koupil takhle tady na to. Lucky Pets. A tady bych že teďka kupoval, že jo, jsme měli prostě větší štěstí. Já se k vám můžu, až buď mě padne nějaký epický pet 1700. Dobře, kde co jdeme upgradeit. Luckies, asi bych opět upgradil tohleto. Kam strašně se mě líbí tady ta hra, jako ten nápad té hry. Co to je? Nějaký zlatý? Jo ne, to jsem si vlastně tady něco remykl, něco takového. Ale můžeme si tady asi full rainbow. Ok, můžeme. A Luckies, můžeme tady něco koupit, taky Lucky Event. Kam někde bych potřeboval laknout, jako by byly rychlejší peti, jako takže čím já třeba doběhnu sem. A já to pomalu stihnu zničit, než oni sem přiběhne, což je blbý. Ale co bych teď možná koupil full rainbow, nevím co to znamená, ale zní to dobře. Takže jakoby tady máme šanci jednu ze 100 těch otevření, že bude rainbow a teď jsme se to zvýšili na jednu z 90. To znamená, že nám padne nějaký rainbow pet, nebo že bude mít větší hodnotu, nevím vůbec. Kam tady už takové jako jedou úplně že jináčí bomby, kámo. To je insane, tyjo. 1 z 3,5 milionu, kámo. Ochrém tenhle pet byl v Pet Simulator X, kdy si druhý nejlepší pet ve hře. Byl na Halloween update. A tam byl taky ten, a nejlepší byl taky ten kůň ještě. To bylo před Galaxy Foxem. Ok, další questy máme splněný, to je krás. Máme další upgrade, což je trading, pet index, trading plaza, ok. Mailboxy můžem, trading plaza, můžem zkusit, ale ok, můžu se koupit tohle. Nám se to nebyla kravina náhodou, měl se to možná utratit v tomhle. Ale můžeme si tady koupit tohle a tady mám nějaký teda vajíčka. Kámo! 1 ze 125 000! Co je? Kámo, what? Co? Ze 125 000! Špatně ještě jako poslední, co udělám je, že se budeme koupit do té trading plazy, co už tady lidi mají. Za šílenosti. Nemají jaké za 1 gem, mají za 40 gemů. Ok, to je asi dobrý. Říkám 1 milion. No, jako ceny jsou tak drahý, ale při já nevím jako vůbec jak získat gemy, takže kdybyste viděli jak v téhle hře jako získat gemy, tak
to určitě řekněte. A tady to roll right, kam to někdo má, kámo. 17 000 rollů. Aha, já mám ani ne 300, kámo. OK. Tady můžete tradit, jo. Nic, jdeme do normálního, prosím. A... OK. Nic pánové. OK, stream. Multiplayer Grappa 10. Cože? Enchanted Dragon. Co? No nic, každopádně já bych řekl, že tohle je ideální čas, jak ukončit tohleto úspěšný video. Pokud byste chtěli víc videí z Let's Go a obecně z Robloxu, tak to určitě napište do komentářů, dejte mě like, odběr se zvonečkem, ať vám neutečí další video a zatím ahoj!